tady jako, aha. Busy girl. Ještě kola. Stůj. Pako. Dobrý den. To bude nějaký roztroušený peloton z Tour de France, že jo? Tour de Place, ano. Takový ty etap do Tour de France, jak se tady dělají, že jo? Pěkná voda, taková čistá tady. Tady se jezdí právě nabírat do těch jako... ale tam já nepůjdu. Za mě jako nějaká minerálka, jo? Nevím, jestli tam nepůjdeš, možná tam půjdeš. Nazdar! Tady, baky. Právě s těma chletkama, kteří tam právě Zuzka s Michalem si kupujou dům vlastně ve Španělsku, se tam stěhovat. A tak právě tam byli s holkama, no. A my jsme plánovali jet pryč, říkám, že jinak bych si je nechala uhnat. Co pak to máš za balónek? Ahoj, ty jsi to přesla, jo? Tak pojď přes. Ty máš míček, jo? No ty jsi šikovnej. Tak jdeme na to, jo? Jdeme na to. Dolů, neskákej na mě. Výborně, Sofiku! No ty jsi šikulka. Seberou ti to, víš, všechno. No jo. Výborně. Nedej jim to, nedej.